patřím taky i já. Samozřejmě chci v úvodu uvést to, že chci poděkovat hlavně organizátorům této akce, a to je okresní výbor a krajský výbor našeho sdružení. Prosím vás v čele s předsedou okresního výboru pan Malík Miroslav, kterého všichni asi velice dobře známe, pan Malík Vladimír, který je takovým garantem tady této akce, a samozřejmě mě dovolte, abych mezi náma přivítal naše vzácné hosty, a to předsedu Moravy, pana Rodolfa Dočkálka. A vzácného hosta, zatisk šéf redaktora, pana Michala Smoleně. Že tímto pánové mezi náma přišli, jo, a že prostě s náma chcou tu chvílečku, protože ten čas je pro něj, pro mě i pro vás další drahocenný. Těšil jsem se na to, nedovolím si to, ano, pustím si to, prosím vás, abych neřekl. Těšil jsem se, že se tady objeví romská poradkyně z okresního úřadu, která zřejmě byla pozvána, organizátoři. Samozřejmě, že chci vyzvednout také další a dlouhodobou spolupráci s kapelou Krištofovci. Dobrý večer. A děkuji za podporu, kterou dává Sdružení rovnonárodností menšin. Víte dobře, že nedávno proběhla akce Miss Roma Hodonín, na které jsme určitě všichni byli, a říkám, proto jsem to slovo použil, neodpustím si, když se člověk a dělá cokoliv pro to. Víte dobře, že jsme se chvílečku odmlčeli, situace nedovolila, protože ta situace celková, ekonomická i v tom státě a v republice je taková, že ty časy, které byly, a vzpomínáte si, když jsme se ročně scházeli i důchodci a scházeli se různé společné organizace, tady sedí jedna z představitelů, paní Amálka Poláková, která prostě také něco pro tu společnost dělala a snažila se to, co mohla dělat. To není myšleno tak, že byla jako abych tady také připomněl, že tady je. Takže byla snaha z toho sdružení, paní, byla snaha taková, že vlastně jsme se dokázali alespoň sejít, rozebrat si, co je nového, jak ta situace vypadá. A já ještě jednou závěru chci poděkat to, že se to oživuje. Je to dobré, prostě, když se takto lidi sejdou a společně sednou. Já vám přeju příjemný zážitek z dnešního dne a samozřejmě muziko. Děkujeme. Děkujeme.
Místopředsedu okresního výboru pana Zimu, Rondu. Ale také jsem si vzal z toho důvodu, že když tady máme tak vzácné hosty, já bych je požádal předsedy Moravy, aby trošičku aspoň pár slov řekl a samozřejmě se řekl taky. Děkuji vám taky za přivítání. Dovolte mi, aby já vás pozdravil všetkých tady jako spolu. Při této využít příležitost a chci připomenout si taky, jak jsme první žili a chceme žít dál. Víte dobře, co jsme museli zkusit, když jsme se zase přistavovali před několika lety. Dneska už je ta doba pryč. Dneska sedíme tady, můžeme si dovolit zatančit, zaspívat, povykládat se. Předtím nás vyháňali od vesnických vesnic. Dneska už je to pryč. Ale chci vás poprosit, tak pořád. Abyste byli nadále také dnes bojovníci, jak jsme do poslanky. Aby jsme šli dál do toho. Aby jsme se zjednotili hlavně. Hlavně zjednotili. Lebo jednota je síla. A pokud sa nezjednotí, že spolu všetci robí, a nepôjde v jedných hlase, áno, aj takáto spolba, zase tam, že opravdu tak naše bojovnosť, naša sila nebude ničemu. Nepomôžeme, prosím vás, nikoho. Áno, ten dobo ten. Ale pomôžme, udělá chybu, zavolal si ho, udělal si chybu, musíš to napraviť. Ale zase medzi náma, ale to verejnosť tom nevidela. Tak ako teďka udělal nejaké noviny, ktoré vyšli a tak dále. A to je títo noviny, a to je aj v televízii. Jak vystúpil Veselý, to udělal hospodou všem nám. Áno, nemôžeme to dopostovať do Bruselu, lebo organizátorom som smejú. To vedia, čo sú tie roboty, že oni sa nemôžu zjednotiť. Jak oni sú zvládni, dnes ho presaduje. Ja mám možno žiť o to, že dělám této politice dost dlouho. A nedělal jsem nerozumnou politiku, ale že jsem nějaký politiku, co dělal občany. Tak preto vás vím, co môže nás počekat. Nechceme zase, aby nás zase volili, že od dneska se dneska. Už dneska ne, a nemusíme počítat, prosím vás. Tí, co utíkají, to jsou bojovníci, tohle jsou naše Romové. My jsme se tady narodili a tady je naša zem. Tady patříme do této společnosti. Jestli nám někdo chce žít, jo, že tady nepatříme, tak vystupuje nám řeknu. Ano? Ale musíme zase opakovat, musíme být jednotní a musíme být silní. A já mám přeju této naše společné síly, aby jsme bojovali hodně úspěchu a zdraví. A vám všem tým starším poďakovať za vašu tedy bojovnosť a výpravou, že nás je dodržali a že dneska môžeme mluviť za vás a že vy si to zaslúžite. Ďakujem vám. Já jenom krátce, já vám zatěžoval tady
je jenom na začátek, že mě mrzí, že tato akce, jak jsem se dozvěděl, je to podpoře důchodců, protože ty starý lidé, rodiče, dědečkové, babičky, já už sám patřím mezi dědečky, babičky, protože započnu to 60 roků, a takže samo sebou nesmíme zapomínat na své rodiče, ani prarodiče, protože ty nám dali život a samo sebou neměli to hodně dobré. Ale rád bych se zmínil o něčem jiném. Je to velká škoda, že přestože, jak vidíte, že organizace tady se snaží něco pro ty důchodce nebo pro úzkou skupinu lidí něco samo sebou zorganizovat, takové akci v rámci republiky jsou stovky a stovky všude. Já bych jenom chtěl říct, v této věci mám takovou maličkost, že jsme si vědomi, že ta jednotnost, jakou majoritu gářů v životě nebude. A budou mu tu plemne. To vidíte, že jsou, abyste viděli, registrace pomalu 75 různých organizací úlomů. Proto každý si hraje na svůj píseček. Ale já tohle to všechno obejdu. Podle mého názoru, chlapci tady jdou na to velice dobře z jednoho prostého důvodu, protože prvořadě jako podnikatelé musí především se snažit hledat zdroj, to znamená práci, aby byl zdroj příjmů, aby ty Roma mohli uživit své rodiny a sami sebou z toho můžou nějak vycházet. A pokud nebude pro lidi práce, pokud lidi budou jenom na podpora, tak to se jako nikam nedostaneme sami sebou. Logicky je, že dnešní doba je trošičku proti nám, my jsme Romové nevýhodně, ale hrozně nevýhodně, ty gáči. Protože gáčové mají o to plus, že při různých výběrových řízení, kdy se ucházejí o práce, o zakázky podnikatele, tak mají lepší samo sebou podmínky než Romové. Já jsem zjistil několikrát v rámci České republiky, že znám spoustu podnikatelů ve všech krajích, kde kterákoliv romská nějaká nebo romských podnikatelů by měli i lepší podmínky nebo lepší vybavení, tak kolikrát tu zakázku nedostanou. Ale to je o něčem jiném. Já se domnívám, a tím měl být takovou podstatnou. Je třeba začínat v tom malinký. Když budete držet pohromadě, já říkám jednu věc, někdy méně znamená více. Když bude aspoň 100 nebo 1000, když to není mnoho, v tom regionu, to znamená na Borovickom prese, 100 rodin budou mít práci, budou mít z čeho ty rodiny žít, děti v pořádku dále a budou moct, dejme tomu, dělat i takové akce, jestli jsou to misky nebo zábavy. Protože nám Romům je přirozené vlastnosti, to znamená muzika, bavení se, mulačák a takové ty věci, to asi si nebudeme v tomto přesvědčovat. Takže chci říct jenom jednu věc. Je jenom ke škodě, teda, pokud se taková nějaká záležitost organizuje, aby se zúčastnilo víc takových lidí, protože vzájemně třeba se podporovat. A na nás a na vás všech je, abychom řekli, všem je třeba udělat něco lepšího, co bychom, dejme tomu, mohli dokázat, co není dokázat, ale teď je otázka, aby jsme my si přiznali, a co to, dejme tomu ti, kteří to chtějí organizovat, to znamená funkcionáři, nebo dejme tomu ti vedoucí, nebo ty majitelé jednotlivých firm, zdali na to mají, jsou schopni a vedete závěrno. A buďte závěrno, jsme schopni společně vyřešit, anebo ne. A naposled bych chtěl říct jednu věc. Věřte tomu, že jestliže v roce 1989 došlo k nějaké změně a všude teda na všech ulicích bylo, že v jednotě je síla, já si pamatuju v Brně, šli Romové v průvodu, a Gio, Romové, hurá, byli s náma, to tenkrát nás potřebovali, tak i Romové a Gio. Dneska vidíte, po 10 letech už všechno tak není. Ale myslím si, že to se všechno vyčistí pomalinku. Takže na nás je radši míň, ale radši pořádně. A úplně na závěr bych chtěl říct to, co už tady bylo řečeno, že já, abych se ještě jednou představil, protože někteří vás nevědí, já už 11. rok tady dělám šéfredaktora a ředitele vydavatelství a šéfredaktora Romského tisku, to znamená Romana Kulku. A chci na vlastním příkladu vám něco říct, protože vy víte své bolesti líp než já. Ale já chci mluvit, abyste viděli a spoustu chtěli takovou sebe. My jsme začali jako týdeník. Bylo to krásné, po té revoluci, festival, já jsem byl 3krát ředitelem festivalu i ve Strážnici, jo, a noviny vycházely týdenně, teda, podporovalo se to všechno. Ale potom po čase začaly se vytvářet nové organizace a mnohdy některým lidem nejde o to, aby to bylo kvalitní, aby prostě ty noviny, nebo aby se nějak ty reprezentoval. A mnohdy všem jde jenom o ty love. Jak se to všechno roztříštilo. To znamená dneska desítky organizací, no u gáčů je taky tolik organizací. No prostě, já jim to neberu teda. Ale
můj názor je jediný. Měla být jediná politická strana za Romy, která by mohla kandidovat, zvolit a tak dále, která by měla řešit životně důležité zájmy, ať nechají ty kulturní věci těm sdružením a tak dále. Měli by se řídit tohoto. A to selhalo bohužel. A co se týče, abych se vrátil k sobě zase znovu. Po krátké době víme, že jsme týdenníku, 14 denníků, a místo 14 denníků měsíčních, a týdenník, to znamená, že podle sdělovacích prostředků, kolikrát víte, že kolikrát důležitá informace už zahodili jen pozdě, a to za týden, nebo za 2 dní, nebo za týden, za 14, za měsíc. Teď já jsem ve velice špatné situaci, kdy musím zhromáždit takové důležité informace, kolikrát to nestihnu, protože v těch novinách nejsem schopen všechno obsáhnout to, co bych potřeboval. Takže na tom příkladě jsem vám chtěl říct, že není umění něco pokazit. A tady ty dva pánové nejlepší, hlavně pan Gaudovi v počátku, kolik překážek mě činili, a ne novinářové, ale naše vlastní Romové. Abych udržel tyto noviny. Já jdu do důchodu příští rok. A rád to chci předat, aby to běželo dál. Není umění něco pokazit. A že káže, že ty Romové něco dělají, sotva to už to všechno pokazí. Proto já se tak snažím vehementně, už 11. rok, příští rok to bude, letos už je 11 roku, ještě příští rok. Abych těm káže ukázal, že i Romové trošku mají podmínky a příležitost, že jsme schopni, nejsme všichni bilionéři, oni myslí, že jsme všichni bilionéři. Tak proto chci se vrátit k vám, že je třeba se vzájemně podpořit. A my, když máme nedostatky, a vím, ty chudáci některé Roma na podporách nemají práci a prostě spousta, v těch sociálních oblasti spousta problémů. Ale jedině, pak společně, jak jsem říkal, když vy budete tady aspoň regionálně se společně snažit, já si myslím, že ten výsledek se určitě dostaví. Ale jedině, když budou mít ty podnikatelé práci a vás budou moct zaměstnat, jinak potom se to pekla bezdaž. Jak se říká, to je cesta do pekel. Takže Romové, když nebudou mít práci, budeme popal natahovat ruce, se dostaneme zpátky před 50 lety, že pak by se nás chtěli, aby jsme žebrali, kradli z replice nebo podobně, jaké jsou byli na Romách, takže záleží na tom, aby když už neměl demokracie v pořádku, je trnitá cesta, ale je třeba v tom malým, jak jsem říkal, aby to tam byly nějaký výsledky. Proto jsem vám dal ten můj příklad a já vám chci jenom poděkovat a popřát té naší nelehké cesty, aby jsme si vzájemně neházeli šlacky pod nohy, ale spíš se vzájemně dokázali podpořit. A když někdo něco neumí, já se nestydím za to, když přijde nějaké rovné podobní, byť nemá takové vzdělání, ale umí tu práci třeba líp než já si nechám na poradit. I když můžu mít vyšší vzdělání třeba. Ale zase jsou lidi, kteří to znají, leta to dělají. Proč bych, jak se říká, ubývá Ameriku, když už někdo objevil. Proto jsem tohle všechno. A já vám chci poděkovat a popřát vám. A hlavně teda důchodcům všem, našim maminkám, dědečkům, babičkám, a ještě hodně a hodně znám. To se nedrželi. Přeji hodně zdraví, spokojenosti. Děkuji.
má něco napsat, že oni půjdu pryč, já.
pese, to má vypraví, to má